Musíme pokročit dál. Naše následující přednášející je dáma a já se na ní moc těším, protože je to neustále usmívající se dáma, která patří k celosvětově uznávaným expertům v oblasti rozvoje jednotlivců a organizací. Jako personalistka pracovala pro řadu nadnárodních firm, ať už tady v Česku, ve Velké Británii, v Kanadě, v Japonsku, v Brazílii, v celé řadě dalších zemí. Se školstvím a s tématem školství není profesně přímo spojená, ale já myslím, že sem na festival opravdu patří. Je to totiž dáma, která o sobě říká, že velice ráda inspiruje lidi kolem sebe. Především pak ženy. Je zakladatelkou Minervy 21, takového spolku, který spojuje, slučuje ženy, které chtějí být viděny, které mají co říct, které se chtějí vzdělávat, pracují na sobě a které chtějí ovlivňovat svoje okolí. A mě na ní zaujaly ještě dvě věci. Když se jí zeptáte, kdo je jejím celoživotním vzorem, tak byste čekali ledas jaká jména, ale asi byste nečekali odpověď, a doufám, že mi to potvrdí stále ještě, Elišku Krásnohorskou. A ta druhá věc, která mě zaujala, vlastně věta, protože o sobě říká, že ráda čeří vody. A tak jsem rád, že na festival vzdělávání přichází právě teď na pódium paní Rostia Gordon-Smith. Čeřit vody s tématem nebo s přednáškou, která se jmenuje Neučme. To sem opravdu patří. Dobrý den, děkuji vám moc krát, že jste přišli sem a já se mám vlastně pohybovat tady v této oblasti, protože na TEDu vždycky máte takovej kruh, v kterém se pohybujete, aby vás mohli točit, ale myslím, že tady to pan kameraman zvládne. Já vám moc děkuji, že jste mě pozvali. Já se cítím velice nekvalifikovaná, protože nejsem erudovaná, nejsem tak vzdělaná jako vy, nemám tolik zkušeností jako vy. Takže jsem si vybrala něco, s čím vás doufám budu inspirovat, a to je moje cesta, co vlastně se mně dělo, co se týče zaměstnání, co se týče hlavně vzdělávání a jak mi to ovlivnilo můj život. Protože moje cesta byla jako dosti složitá. Já jsem vlastně holka z Vysočiny, tady blízko z Havlíčkova Brodu, a začala jsem tady samozřejmě chodit do školy. Moje zkušenosti se školou tenkrát byly velice, velice tristní. Já si vzpomínám na svůj první den. To nejsem já, protože já jsem měla takovou velkou mašli a nechtěla jsem to sem dávat. Já si vzpomínám, jak mě moje babička dala velkou kytici, abych dala paní učitelce. A já jsem byla velice aktivní dítě, dělala jsem hodně sportu, byla jsem velice aktivní. A najednou jsem přišla do tří a hrozně jsem se na školu těšila, protože moje babička, s kterou jsem většinou žila, mě na to připravila, jak to bude úžasný, a říkala mi, jak to všechno zvládnu a že to bude super, a že tam bude hodně dětí a všichni se mě budou chtět kamarádit a tak dále. A já si vzpomínám, že najednou jsem prostě viděla ty lavice. A byla jsem posazená do lavice. A jak jsem tam dávala tu kytku na ten stůl, na tu lavici, když se do dneška pamatuju, tak ta kytka nějak mě spadla. Jsem do ní nějak strčila a ta kytka mi spadla. A spadla takhle jako naproti na tu druhou lavici. A já jsem se obrátila na tu dívku v té lavici a něco jsem jí začala říkat a paní učitelka řekla, aha, tak tady máme někoho, kdo bude asi vyrušovat. A skutečně to asi tak bylo. A vzpomínám si, že když potom na konci roku jsem nepřinesla samozřejmě samé jedničky, protože mě to vůbec nezajímalo. A babička mi dala zase tu velkou kytici a já jsem ji strčila takhle pod tu lavici. A když jsem se podívala na své vysvědčení, kde byly dvojky a dokonce i trojka, tak jsem tu kytku dala do aktovky a nesla jsem ji zpátky domů. Pak mě babička málem nařezala. Co se dělo vlastně
V tom. Já si vzpomínám ve škole, že jsem byla frustrovaná, že jsem byla vystresovaná, že jsem byla nešťastná, že jsem nebyla motivovaná, že jsem se nudila, že mě to absolutně nebavilo. Takže když jsem potom jako maturovala, nebo když jsem vyrostla více, tak jsem asi vypadala takhle. Nebyla jsem žádná radost pro učitele samozřejmě a vzpomínám si, že moje nejlepší schopnost a dovednost byla podepsat moji babičku a oba moje rodiče. A byla jsem velice dobrá a mohla bych to bývala učit a taky jsem to učila některé žáky, jak chodit úspěšně za školu. A no tak samozřejmě se stalo to, co se stalo, co asi vidíte. A to jsem ještě měla štěstí, že jsem měla dostatečný, protože jsem dělala každý rok reparát z matematiky. A ta zajímavá věc byla, že babička mě řekla, že vůbec nechápe, jak to, že vůbec neumím matematiku a že tomu nerozumím, protože už od malička první věc, kterou jsem dělala, jsem počítala. A já si vzpomínám, když jsme byli na chatě, na Sázavě, tak tam byl les, louka, Sázava a trať. A já jsem skoro nikdy nevynechala, abych neběžela na tu louku a počítala vagony. Já jsem počítala všechno. Já jsem víc počítala, než jsem mluvila. A můj otec se rozhodl, že jsem nějaký matematický génius, a protože on měl matematiku a inženýrství a měl dvojitou vysokou školu a ještě byl pilot a já nevím, co všechno, tak se rozhodl, že on si vezme moje matematické vzdělání do ruky. Což bylo absolutně fatální, protože mě byl, nadával, trestal a všechny možné věci, když jsem udělala chybu. Takže mě absolutně zablokoval moji schopnost na matematiku. A já jsem se s ním vlastně pobíjela celý život. No, takže samozřejmě s takovýmhle vysvědčením jsme se nedostala na univerzitu, takže jsem začala pracovat. No a přišel 68. rok. Kdo si tady pamatuje 68. rok? Zvedněte ruce. To jste ještě byl ale v plínkách, ne? Mě bylo tenkrát, mě bylo 19 let. A byla to kritická doba, kdy já jsem se, nemusíte počítat, bude mi 69. Já jsem, to umím spočítat, každý rok. Já jsem vlastně byla v Praze a všechno jsem to prožila. A dokonce jsem byla vzatá na policejní stanici, kde jsme byli i bytí trochu. A já jsem se rozhodla, že nemůžu žít v této zemi. A vzpomínám si na ten argument mého táty, když jsem v tom 68. roce na něho ječela, že jeho generace zavinila toto všechno. A můj otec mi potom teprve řekl svůj příživotní příběh, na který tady nemáme čas, ale začala jsem chápat, že byl, co byl a dělal to, co dělal. No a takže jsem se rozhodla, že pojedu do Anglie. Byl vždycky takový můj sen, ale fakt jsem nevěděla, co tam budu dělat, jak se tam dostanu. Takže abych to vůbec zkrátila, tak to bylo docela náročný, musela jsem zalhat na exitním vízum, protože rodina mě poslala dopis, že tam budu studovat angličtinu. Já jsem měla, protože jsem pracovala, jsem měla jenom 9 dní dovolené a oni napsali, že tam pojedu studovat angličtinu, takže jsem věděla, když tam přijdu z 9 dny od zaměstnavatele jako dovolenou, takže mě vyhodí, že mě vůbec nedají vízum. Tak jsem na ten oficiální papír dala nulu, jako 90 dní. Takže s touto inovací a s tou čuptou jsem se dostala do Anglie. Samozřejmě rodina na mě nečekala, já jsem měla 2 libry, nemluvila jsem anglicky.
A byla jsem tam sama. Bylo to 3. ledna 69. Naštěstí jsem tam byl nějaký mladý kluk, který jel studovat do Cambridge, už tam byl podruhý, tak takovou jednoduchou věc, jako zavolat té rodině. Víte, když přijde do cizí země, tak jako tenkrát byly ty automaty a v Anglii se to dělá úplně naopak. Vy vytočíte číslo a pak tam teprve strčíte ten shilling. No, takže on tam zavolal a oni mu řekli, jí řekněte, my tady máme hosty, tak jí řekněte, ať přijde za týden. A on mi říká, co budeš dělat? Já říkám, no tak já tady zůstanu na letišti, ale samozřejmě jsme měli hrůzu, že mě vrátí zpátky do Česka. Říká, to nemůžeš, já tady mám nějaký kamarády, tak tě tam vezmeme. No, tak mě tam vzali. Tam jsem poprvé viděla, že lidi kouřejí marihuánu, všichni chtěli vidět o Praze, o 68. roce a tak dále. To je úplná story na knihu. Ale co se stalo? Takže jsem odjela do Anglie. A tady vidíte všechny země, v kterých jsem žila a pracovala. Tak jsem to nakopla. A tady ještě vidíte země, v kterých jsem ještě i pracovala. Třeba chvilku, nebo jsme tam jeli. Zapomněla jsem Singapur, protože jsme tam byli jenom chvilinku, takže ten se tam ani nevešel. Když se podíváte na tu moji cestu, tak asi budete chápat pro to, co jsem vlastně udělala z České do Anglie, z Anglie do Brazílie. Mimo jiné jsem v Brazílii a v Japonsku jsem začala školu. Jsem založila dvě školy, o kterých vám ještě řeknu. Z Brazílie zpátky do Španělska, zpátky do Anglie, do Kanady, z Kanady do Hongkongu, z Hongkongu do Japonska, i Singapur. A samozřejmě potom přišel 89. rok a já jsem řekla manželovi a dětem, protože mám 4 syny a 11 vnoučat a moji synové se narodili na různých kontinentech, takže bych mohla mluvit o porodnictví také, nejenom o vzdělávání v různých zemích. A moje děti žijí 3 v Americe a 1 v Kanadě. Já jsem řekla, já se chci vrátit do Evropy nebo do Česka. Takže nejblíž, kam jsme se dostali, bylo do Německa, pak ještě do Holandska, pak ještě do Ruska a pak teprve zpátky domů. Takže skoro 30 let jsem žila v cizině a naučila jsem se různé věci. V první řadě, když jsem přijela do Anglie, takže jsem neměla práci. Neměla jsem peníze, měla jsem 2 libry. A tam poprvé jsem si uvědomila, že člověk má životní milníky. A Angličani tomu říkají serendipity. To není jenom štěstí. To je schopnost rozeznat, když se vám to štěstí nabídne. A vzít ho a obejmout ho celýma rukama a tím pádem se zasloužit trochu o svoje vlastní štěstí. Takže já jsem umývala toalety a chodby, a prodávala jsem noviny na Euston Train Station a pracovala jsem v baru. A věděla jsem, že toto není kariéra, pro kterou jsem přijela do Anglie, a věděla jsem, že jestliže chci uspět sama, tak se musím začít poprvé v životě učit a nechodit za školu. Takže mluvila jsem docela špatnou angličtinou samozřejmě, neměla jsem peníze, tak co s tím? Měla jsem dosti velkou drzost, že jsem se přihlásila na univerzitu a nechtěla jsem jít na nějakou, takže jsem se přihlásila na Londýnskou univerzitu a dostala jsem se. Byla jsem velice vděčná, že Angličani mě uznali moje nádherné maturitní vysvědčení. A bylo to proto, protože se cítili trochu viní a ten administrátor jim mi řekl, že oni odpustili 2 roky, že přiznali českou maturitu českým studentům z 68. roku, protože se cítili trochu viní za Mnichov 39. rok. Takže historii, kterou jsem jen tak uměla, mě pomohla.
Oni mi řekli, že jsem byla přijatá, ale s podmínkou, protože musím dokázat, že jsem finančně nezávislá. No já jsem samozřejmě finančně nezávislá nebyla, protože jsem měla ušetřeno pár peněz, tak jsem řekla, že ano, že jsem. A měla jsem tenkrát na knížce asi 50 liber, což pro mě bylo úplně úžasné jmění. Takže jsem pokračovala prodáváním ráno od 5 do 10 novinám a večer jsem přeběhla na Russell Square do Hotel Russell a pracovala jsem v baru. To, co jsem vydělala, tak polovinu jsem dala za takovej kumbál, v kterém jsem žila. Takže co se stalo? Proč jsem se najednou začala učit? Já jsem si vzpomněla, když jsem dostala v Anglii, ty univerzity pracují trošku jinak, tam není tolik orálních zkoušek, ale jsou tam eseje, jsou tam semináře, jsou tam individuální coaching a tak dále, tak dále. A já si vzpomínám, když jsem seděla v knihovně a měla jsem napsat první esej. A já jsem seděla v knihovně a měla jsem hromadu knih kolem sebe. A šel okolo mě náš profesor a řekl mi: Lusková, co to děláte? What are you doing? Já si říkal, já studuju na tu esej. A to budete číst všechny ty knihy? Já se budu snažit, no ale ta esej je za týden ji máte dát. A co vám dělá starosti? Já říkám, já neumím pořádně anglicky, já o tom pořádně nevím a všechny důvody, které jsem mu dala, proč to neudělám? Proč to není možné? A on mi řekl jednu zásadní věc. On mi řekl, podívejte se na téma, na které máte psát svoji esej, a řekněte mi, co vidíte. Čemu byste to porovnala? Jak se cítíte o tom? Čím byste začala? Nebo čím byste skončila? A on vlastně se mnou mluvil asi 10 minut. A to bylo poprvé, co jsem se potkala s koučováním. A měla jsem lidi, kteří mi řekli ne, jako jsem slyšela ve škole a jako moji rodiče slyšeli. No ona je chytrá, ona je inteligentní. A ona je hrozně líná. A já jsem v životě nebyla líná. Ono se jí nechce. Já si vzpomínám, když byly rodičovské schůzky, tak jsem se úplně bála, až přijde táta domů, protože jsem věděla, co mu řeknou. Ale těmto lidem se říká osvoboditelé, násobitelé, budovatelé. V angličtině se tomu říká multiplier. Člověk, který je schopen multiplikovat schopnost každého dítěte, každého člověka, aby využíval svůj nejlepší a největší potenciál. A to bylo moje velké štěstí, serendipita, protože já jsem se do vzdělávání vrhla celou hlavou. Takže co se stalo, bylo, že jsem vystudovala na univerzitě, pak jsem si udělala diplom education a nakonec jsem si udělala magisterské studio. Zapojila jsem se do pracovní příležitostí a když jsem byla na mateřské dovolené, já nesnáším to slovo dovolené, protože teda asi kdo to pojmenoval neví, co dovolená je. Takže když jsem byla na mateřské, tak jsem se rozhodla, založila jsem biznis, to byl takový shopping guy, protože do Hongkongu hodně lidí chodí nakupovat, který jsem potom prodala, ale také jsem si dodělala magisterské studie. To bylo napůl v Sydney, napůl v Hongkongu. A byla jsem zvolená jako 50 top HR na světě. Byla jsem potom na show Jana Krause, což je jako úžasná věc, samozřejmě. Nevím, proč mě tam pozval. A mluvila jsem na TEDu, na DVT a tak dále, a tak dále. Napsali jsme knížku s kamarádkou před 5 lety, které se nás úspěšně skůží na trh. A je to o osobním rozvoji, o osobních hodnotách, o ušlechtilém cíli, o emoční inteligenci a tak dále. Konzultační firma People Impact a také samozřejmě Minerva, o které jste se zmiňoval, ale Minerva není jenom pro ženy. My jsme v lednu, a já si nemůžu vzpomenout na to správné slovo, tak já to řeknu, jak jsme připustili muže do Minervy. Jo.
Takže už jsme společenství žen a mužů. My ty ženy dáváme na prvé, kteří chtějí hejbat společnosti, kteří chtějí čeřit vodu a chtějí mít vliv ve společnosti. No ale moje největší, tady máte pro tom, já to tady nebudu číst, to je takový desatero a zítra o tom můžeme více mluvit na panelu. Toto jsou ty multipliers, toto jsou lidé, kteří multiplikujou, nebo co dílají, klidně si to ofoťte, to není žádné tajemství. Každého člověka, které najdou ten potenciál každého člověka. Ale můj největší úspěch samozřejmě moje rodina. A ještě tam nejsme už všichni, protože se tak rychle rodíme nějak, rozmnožujeme. A já bych chtěla, aby každé dítě prožilo už od malička radost ze života. Jako moje vnučka, ale myslím, že to nefunguje, protože já tam, to je video, jak skáče do louže, protože si vzpomínám, jak jsem si vzpomněla, když já bydlím u Stromovky v Praze a pozoruju matky a někdy i otce s dětskama a někdy mě krvácí srdce, když slyším, jak rodiče mluví na děti. Někdy mě krvácí srdce, když slyším, jak učitelé ze školy mluví na naše děti. A někdy se raduju, když slyším maminku v tramvaji, která mluví na dítě, vysvětluje mu věci, nechá ho mluvit a tak dále. A já si vzpomínám, že můj lektor, můj profesor mě vždycky říkal, to není o tom, že jsi inteligentní. A průzkumy ukazují, že když dětem říkáme, když jim dáme nějaký puzzle nebo něco takového, to není, když jim dáme úkol, že jim řekneme, že jsou inteligentní, nebo že řekneme, jste dobrý, protože jste chytrý. A když jim řekneme, udělali jste to nejlepší, co jste mohli. Protože každé dítě má nějaký potenciál. Moje děti neseděly do 13 let v lavicích. Moji synové chodili do mezinárodních škol, všichni mluví minimum 3 jazyky, můj nejmladší mluví 7 jazyků a měnili školy skoro každý druhý nebo třetí rok. Takže se naučili absolutně pracovat se změnou. A myslím, že toto je velice důležité, abychom své děti takto vychovávali a abychom měli každý takový dobrý den. Toto je moje vnučka, která mě v létě řekla, že chce jít plavat. Tak jsme se rozhodli a nadali jsme si plavky a pak se rozhodla, že chce jet na kolo, ale v plavkách. Tak jsme řekli, OK, tak si užijí dne. Děkuju vám.